se nemo, vůbec mi to jako nešlo. A vím, že tam proběhl takový moment v tom studiu, že vlastně si říkali, no to asi jako nemá smysl. Pak jsme nějak přeskočili na tu druhou písničku, jsem začala zpívat tu holku Magor a najednou tam někde něco v takový té části, která zní trošku jako ukrajinský nějaký jako tak tam někde něco naskočilo a já jsem se najednou našla a najednou se to úplně jako prolomilo a vlastně myslím, že to byl v něčem jako zásadní moment, že jsem se jako že jsem se vlastně vrátila do hudby a začala jsem zase zpívat, no. Takže mi tak to je holka Magor, no. Přesně před rokem s námi první výročí byl oslavit David Koller. A dneska se troufám říct, že vlastně pozvání přijal někdo z podobné strany, od podobné řeky. Moje dnešní pozvání přijala zpěvačka, skladatelka, herečka. Je to tak, jak to je. A troufám si říct, že máma a její Lenka Dusilová. Ahoj, Leničko. Dobrý večer. Díky, Marie. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. To je krásný. Jak se cítíš, Leni? Cítím se dobře a docela klidně na to, že jdu dělat rozhovor a natáčet podcast. Já jsem ti to právě říkala, že já jsem dneska nervózní, to je jako už je trošku výjimečný, ale jako ono vlastně tělo neoklamete a mozek už vůbec ne. Já se vždycky na začátku ptám toho hosta, co je pro něho terapie? Co je pro Lenku Dusilovou v životě terapie? Tak jo. Chodím často na terapie, jsou pro mě důležitý. A co je pro mě terapie? A když je všechno tak nějak kolem v klidu a nemá člověk před sebou nějaký zrovna náročný výzvy a situace a třeba hodně velká terapie je samozřejmě, taková jistota je hudba, zavřít se do takový úkryt, kde můžu ventilovat, léčba, pracovat s emocema a posílat tam nějaký obrazy a vůbec zpívání je velká terapie. No, ty jsi mě právě úplně nahrála. Já se vždycky nějak snažím na toho hosta napojit ještě dřív, než přijde a dneska už je to delší dobu, vždycky jsem si na Mátkově pustila nějakou tvoji skladbu nebo prostě nějaké CDčko a včera vlastně jsem si od včerejška pouštěla Řeku. No. A já nevím, jestli tady je někdo, kdo jako je velký fanoušek Lenky a zná její tvorbu teď, ale ta Řeka, jako kdyby to CDčko, já jsem vlastně tak koukala a mě to teleportovalo. Jako najednou mě to úplně vlastně roztříštilo na miliardu kousků a najednou jsem měla pocit, že to je jako, že jsem někde mezi kosatkama v oceánu, že jsem v přírodě, že jsem strom. Stává se ti někdy, že při tom tvým koncertu se taky teleportuješ vlastně, že ta hudba tě úplně někam odstřelí pryč? Nepochybně. Jako jo. Samozřejmě, pokud nemáš nějaký rušivý elementy a nepracuje v tobě zrovna nějaký tvůj vnitřní kritik, tak to je, já tomu vždycky říkám, že to je, že ty koncerty mám hodně postavený jako na písničkách a na některých koncertech, když si to můžu dovolit, tak mám, hraju si víc i jako s nějakýma hudebníma plochama a tak, když hraju solové koncerty, když hraju s mojí kapelou Lenka Dusilová Band, tak hrajeme fakt jako písničky. Mm-hmm. Ale u toho mýho sola, protože hodně pracuju s hlasem jako s
nástrojem, používám efekty, hodně lupuju a vytvářím takový jakoby struktury hudební, mám sample a hraju na kytaru, na klávesy. Jsi taková chobotnice trošku. Tak je to přesně takový, jakože je to takový vnitřní tanec po těch šudlikách a nástrojích a zpěvů, že si třeba pošlete nějaký dlouhý tón a pošlete si ho do delaye a vytvoříte si na to další vrstvy a tak. Tak je to takové, jako když, to vždycky říkám, že když surfař čeká na tu svoji vlnu a naskočíte na tu vlnu, která a po ní jedete, tak to je úplně skvělý. A jsou samozřejmě někdy i nějaký subjektivní pocity při těch koncertech, že máte pocit, že z té vlny spadnete a zase čekáte na další a tak, ale tak, takže pak člověk jako když člověk se v tu chvíli, kdy máte vypnutý to okolí a nic vás neruší a jste uvnitř té hudby a jedete tím příběhem a pouštíte do toho ty emoce, které tam byly napsané nebo vpuštěné, tak je to hrozně pro mě taky jako vnitřní prožitek. A sleduješ při těch koncertech ty lidi, jako oni, protože pokud mě tohle udělalo ten stav, který mám a udělalo mi to v autě, prostě nebyla tam atmosféra, nebyla tam živá hudba, tak to ty lidi na tom koncertě prostě musí být úplně pohlcený. Sleduješ je, jak jako cítíš někdy tu energii, že jsou tím fakt jako úplně pohlcený? No, jo, vnímám je. Už měla jsem dlouhý léta problém se koukat do publika, že jsem měla vždycky hodně zavřený oči. Samozřejmě to občas ještě používám tohle, ale vlastně jsem se poslední roky víc otevřela. Asi je to tím, že hodně, když hraju ta solová performance s těma krambičkama, ty koncerty mě vlastně hrozně naopak dodali nějakou pevnou půdu pod nohama, protože jsem zjistila, že mám jakoby vlastnosti utáhnout celý koncert a vlastně vím, že jsem taková jakoby něčím nezávislá a že to prostě funguje. Ale teď jsem ti utekla z otázky. Ty ses mě ptala. No, jestli vnímáš vlastně ty lidi. Publikum. To je ještě dobrý. To jo, se mi nestane, že já zapomenu, na co jsem se ptala. Jo, tak to jsme dobrý. Vnímám publikum, ale já mám ráda publikum, když mě neruší a je koncentrovaný. Mám ráda koncentrovaný publikum. Nebo aspoň, když hraju solové koncerty. A myslím si, že na solové koncerty asi chodí lidi, kteří mě asi musí mít rádi a jsou zvyklí přijmout ten občasný experiment. Mm-hmm. A nebo se nechat vtáhnout. No. Asi dojala jsi se někdy jako k slzám? Jo. Já vlastně, co bych tady chtěla zmínit, já si sem vždycky zvu hosty, který mám nějaké jako vnitřní spojení, nebo prostě, už jsem to říkala, Lence, podle čeho to vybírám. A já když jsem, no můžu to říct vlastně, když jsem byla mladší, nebo té pubertě, já nevím, jestli se nepletu, jo, ale musím se na to zeptat. Tak jsem viděla, jestli to bylo tenkrát na Nově, nebo někde v nějaké snídani, nevím, někde jsi byla nějakým hostem. Docela se hrozím. A ne, a teď tam bylo, že ty ses narodila v Karlových Varech a že jste s maminkou, že maminka se kvůli, jako já fakt řeknu asi debilně, jo, že s maminkou jste se odstěhovali do Prahy a bydleli jste někde v karavanu. Karavanu ne. Ale je to nějak tak. Ale jo. Jak je ta historka? Protože mi to tam jako fakt, to je strašně stará informace v mojí hlavě. Tak ano, narodila jsem se v Karlových Varech a když mě bylo 11, tak jsme se tady v Praze, když jsme tady byli na návštěvě, tak si nahrála, jak hraju na kytaru a zpívám a pustila to nějakým známým, který se znali s Kulínskými. A pustili jim vlastně tuhle nahrávku a nevím, jestli to byla paní Blanka Kulínská, říkala, že kdybych bydala v Praze, že by mě přijali do sboru. A moje máma vlastně, jsem vyrůstala s mámou jenom a s bráchou, brácha je o 10 let starší a máma se narodila asi rok po válce a vím, že asi do svých 14 let hrála na housle a byla velmi talentovaná. Ale tím, že vyrůstala jenom s babičkou a babička neměla na to, aby mohla jít studovat hudbu, tak vlastně se umění vlastně nikdy nemohla věnovat. A vzhledem k tomu, že vlastně v těch Varech jí nějak moc nedrželo, tak si řekla, že vlastně že mě v tom podpoří a že prostě se vrhne do toho dobrodružství a přestěhujeme se do Prahy. Takže tenkrát se stalo to, že v těch 11 letech vlastně ta teta, která si mě nahrála na tu kazetu,
tak teta se strejdou, nebyla to moje teta strejda, byly to její přátelé, jsem říkala teta strejda, si mě vzali asi na nějakých pár, asi 4 měsíce jsem u nich bydlela a máma v tom mezidobí vlastně pro nás sehnala nějaký jakoby práci a bydlení a dlouhý léta jsme bydleli po různých ubytovnách, než se mámě podařilo a střídala nějaký práce prostě od ubytovatelky, až pak jsme skončili někde na dopravních stavbách, což byl super job, ale bydleli jsme s inženýrama prostě nejdřív v nějakým obrovským bytě někde na Florenci, to bylo ale jako megabit, bylo asi 7+1 a pak vlastně, když dopravní, pak se tam ten dům zboural, postavil se tam Hilton a my jsme se, tam, no, někde tam tak, blízko jo, jo, jo. A pak a vlastně dopravní stavby se přestěhovaly pod most, který vede z Palmovky nahoru na ohradu, ten tramvajový, takže tam dole byly pospojované buňky a tam vlastně bydleli inženýři a tak takhle jsem a to, takže tam jsme jako to byla asi taková jako nej, v něčem nejbizarnější. To mě tam jako utkvělo. Asi tyho, nevím, 14 letá bydlela pár měsíců, pak už se vlastně máma se jí podařilo z Karlových Varů vyměnit byt a už jsme jako žili jako normální lidi v Praze. Já jsem z toho udělala karavan, tak pro to nevadí, jako jo. Ale vlastně mi to utkvělo hrozně několik let v hlavě a přišlo mi to jako zároveň jako taková jako nádherná oběť, jako nebo to, ta víra, ten talent a tu možnost, tu šanci té mámy. Tak jo, evidentně jako skvělá. To byla sázka na dobrou kartu a vyšlo to prostě krásný. No tak mě to prostě tak jako prostě utkvělo. Já jsem tě začala registrovat, poznala jsem tě v 90. letech. Prostě teď se říká 90. mně to přijde ještě, že to bylo vlastně včera. Jako. A jak to, víš, jak cítíš ty ten rozdíl jako té Lenky z těch 90. a té Lenky, co je teď? Myslím, jako samozřejmě byl obrovský proces, všechno. Ty jsi vystřídala několik kapel, vlastně mi přidají několik žánrů takový, různorodý. Jaký je ten transformační proces? Vrátila by ses do té doby? Tak je to, tyjo, to je, co je rok 2024. Rok 1994 byl v něčem možná jakoby zásadní. Devadesátky, no, tak jako já jsem vlastně začala, třeba asi zásadní bylo, že jsem asi v roce 91 začala zpívat s kapelou Sluníčko, což byla taková jako trošku, já nevím, jestli se dá říct undergroundová nebo alternativní kapela. Ta byla kapela, která se dala dohromady na Dejláku, Dejlově konzervatoři. Takže v té kapele byli vlastně kluci, kteří byli v uvozovkách zbytkaři. Zrakový a byla to docela jako dobrá kapela. Je to starší kluci než já. Já jsem tam začala zpívat vlastně v 15. A já od té doby vlastně ani nevím, jak se ty věci jako děly. No. Přemýšlení, tyjo, co se stalo. Já myslím, že jsem prožila strašně moc životů. Za ten život, že se to vlastně nedá nějak, jako asi bych musela napsat knihu, nebo bychom tady museli sedět celý večer. Přemýšlela za to, dělo, když dělo se knihu. Toho raději ne, ale by asi nebylo úplně dobrý nápad, ale nevím, jaký historiky bych měla zrovna vyprávět. No. Protože se toho strašně moc stalo. Já vlastně žádnou nikam nemířím. No. Jako jo. Vlastně já jsem nemířím k žádným bizárním historkám, ani žádným jako šíleným večírkovým historkám z 90. Já jsem tě registrovala vlastně v období Lucie. To pro mě jako byla stěžejní zlomová událost v mém životě, poznání téhle kapely. Já s ní mám spojenou tebe. Samozřejmě nabíhá okamžitě legendární, na to se tisíckrát muselo ptat milion lidí, legendární fotka, legendární koncert, Strahov, Rolling Stone, všechno. Mě zajímá ten pocit té Lenky, kdy jsi řekla
Kurva, tak to je velký. No, já přemýšlím. Já mám jakoby nějakou jinou linku, která mě asi někam táhne dost často. Myslím si, že jsem vždycky hudbu dělala nějak jako intuitivně, protože to pro mě byl vždycky nějaký bezpečný prostor. A všechno mimo něj bylo takový jakoby docela na hraně, mi přišlo. Tím, jak jsem jakoby kráčela a sbírala zkušenosti a nabíhala jsem si do různých situací, které nebyly úplně třeba jako jednoduchý, ale vždycky jsem jako chtěla od malička dělat hudbu. Když jsem začala dělat vlastně hudbu, začala jsem zmiňovat v dětství básničky, pak jsem vlastně přišla do Sluníčka a tam mi vlastně kolega Pančů řekl, že vlastně neumím psát písničky, že jako můžu být akorát interpretka. Čímž se mi jako podtrhlo nějak jako bez sebevědomí psát hudbu a nějak jsem to jako přijala, že to tak asi je. A vlastně po tom setkání s Davidem Kollerem mě vrátilo jako k psaní hudby a já jsem si vytvořila nějaký, já budu utíkat do té hudby. Ano. A jsem si vlastně vytvořila ten nějaký konstrukt, jak by se měly asi dělat písničky. A učil mě to i ten David a hodně mě zatáhlo do toho hudebního prostředí, i co se týče jako toho, jak se dělá jakoby hudební biznis, jak v něm jakoby přežít, ten jejich způsob a tak. Ale já jsem se vlastně v tom nikdy necítila úplně autentická nebo něco. Ale vlastně jsem neviděla, co ještě furt jakoby hledám a musela jsem jakoby dlouhý léta projít nějakým procesem, udělat jednu, dvě solovky, než jsem začala objevovat to, že vlastně hrozně najít jakoby tu, ten obsah, o čem jakoby člověk chce opravdu hudbu, jako proč jí dělat, kde je, jakoby, v čem je silný, jo? Protože třeba psaní písniček je vlastně strašně, je jedna z nejtěžších vlastně věcí, aby si napsala jako dobrou skladbu, která je jako skvělá, třeba hit a má jakoby dobrý text a nemusí to být jako mega extra hluboký, ale vlastně celý ty věci, aby držely pohromadě a ještě v tom nějaký ten transcendent emoce, něco, duše, myšlenka, něco. A aby to jakoby fungovalo, jo. A každý, a ještě člověk ještě musí být jakoby performer a být jakoby třeba showman, co se týče nějakého jako mainstreamu a popu. A to jsou vlastně jako souvislosti, které třeba, nebo jakoby vlastnosti, u kterých já jsem si uvědomovala, že v nich v mnoha těch vlastnostech nejsem úplně silná, že vlastně jsem hudebník, umím skvěle zpívat, mám napsat nějakou písničku, ale vlastně jako bych tam nebyla duší, tělem, něčím, prostě mi ta forma nevyhovovala. A vlastně hrozně nějakých jako třeba vlastně 10 let mi trvalo, než jsem se odvážila z té formy vlastně vykročit a začala jsem si hledat kolem sebe jakoby hudebníky, kde jsem se osvobodila a který mi ukázali nějakou svobodnější formu. Začala jsem se zaměřovat na trošku komplikovanější hudbu a i jakoby scénickou díky možnosti pracovat s jedním divadlem, fyzický divadlo. A tam jsem najednou jako začala nacházet sama sebe a do toho jsem si jela ještě vedle toho nějakou životní vlastní linku, která dlouhý léta od těch třeba 15 do těch 23 byla taková poměrně sebedestrukční, protože když se vrátím k té tvojí otázce, tak vlastně jsem zažila 90. léta, kdy jsem byla hodně mladá a začala jsem a 90. byly hodně otevřený a já jsem zažila jako spousta lidí, kteří tu dobu zažili asi hodně jakoby divokou hodně divoký rock'n'rollový období, který vlastně skončil někdy v 23, kdy jsem si jako uvědomila, že to je jako fakt sebedestruktivní a že blik a vlastně chci dělat hudbu a chci vlastně se na světě cítit dobře a začala jsem pracovat na nějakým jako svým práci jako osobně, nějakým osobnostním, nějakou nasopla jsem cestu, kdy jsem si začala čistit vlastně nějakou jako věci a začínala jsem a ty věci se mi vlastně spojily v té hudbě až po strašně dlouhé době, od těch 15. Myslím si, že jsem našla potom, kdy se protla jakoby ta hudba, osobnost, nějaký ten můj proces osobnostní a já jsem najednou objevila nějakou linku, že vlastně to všechno můžu, ty své zkušenosti a to hledání a čištění nějakých jako
věcí v mém životě a v mý rodině, vlastně, že se o nich krásně dá psát a že mi ta hudba vlastně pomáhá. Že jsem objevila to, že vlastně moje silná, nebo silná jsem v tom, že umím pracovat s emocema a pouštět a pracovat s nima vlastně v hudbě. K tomu, můžeme nevím. Jako říct teď jsem tomu, skončila jsi, tady, nevím. Ne, že jsi vlastně jako vlastně našla, že to bylo vlastně hledání, jako jo. Ty jsi tady zmínila teď, že to byly devadesátky, vlastně Lucie, prostě bylo to divoký, jo. Patří k tomu prostě večírky, drogy, všechno. Jenže jako máme, já třeba si to nemyslím, jo. Jako bez té atmosféry možná, bez toho všeho, co se přece dělo, by některé produkty vůbec nebyly takovýma produktama, jaký jsou? Jako, jaký no, jsi... já tě musím vyvést trošku z omylu, protože pokud jsem jako můžu říct jako upřímně, otevřeně, že třeba od těch 15 do 23 let mám pocit, že jsem jako na pódiu buď byla pod vlivem alkoholu, tenkrát prostě to tak jako bylo, bylo nebo prostě později i jako jsem experimentovala i s nějakými jako jinýma látkama, ale to není důležitý v tom příběhu, protože když jsem se vlastně z téhle jízdy 90. jakoby probudila a začala jsem si uvědomovat, co chci, co je pro mě důležitý, co chci dělat a tak a kam směřuju a že to takhle jako nechci a začala jsem mít nějaký jakoby ambice a nějaký motor za něčím si jít, najít se, hledat to v hudbě, vlastně najít si nějaký ten svůj svět a v čem jsem silná, no, tak vlastně od té doby v podstatě já na pódium od nějakého určitého věku, já chodím prostě, já prostě jako alkohol na pódium vůbec nepatří, vůbec jakákoliv. Já vlastně od té doby po těchto zkušenostech jsem začala vlastně pracovat s tou energií hudby, fakt jako mít jenom čistou hlavu a jako vůbec. Takže ani drink prostě, vůbec. Tam... Vůbec. Tak mám z divadla. Já prostě mám jako tu energii, potřebuji mít čistou, neovlivněnou a jo. Vědomou. Jo. Já neumím pracovat jako, nebo zpívat opilá nebo vůbec. Jasně. Prostě já to mám ráda jakoby úplně čistý se nohama na zemi. To je jako minulost. Je to, nemyslela jsem jako, to, já jsem to vůbec nemyslela ve spojení s přítomností vůbec. Já jsem to spíš myslela tak, že vlastně v té minulosti mě to jako, že někdo říká, jo, tak to tam bylo, ty devadesátky, prostě to bylo šílené. Ale prostě, jako mě to přijde prostě, že to je takový jako součást, takový kus podpisu jo, toho. Jo, to je součást mýho nějakého jako života a vůbec té doby a vůbec té doby, jak vlastně, té komunity nebo vůbec jako té společnosti, jak fungovala. Že ono, tak, mě to jako přijde, jako, za mě je to jako prostě dobrý, jo? Já nejsem svatá, prostě baví mě spoustu příběhů a sama jsem si prošla věcma, takže mě to spíš jako přijde hezky ve své podstatě. Každý máme nějaký fáze života. Je na co vzpomínat. Jo. No ale s tím bych udělala úplně jako oslý můstek, protože já jsem vlastně tady byl hostem, nevím, jak je to dlouho, Marcel Bendík, který hrál ve filmu Banger. A já když jsem ten film, protože mě ta tématika vždycky celý život zajímala, prostě bylo mi to blízký. A když jsem ten film viděla, tak jsem z něho byla úplně uchvácená. Jako opravdu. Vyšla jsem z toho kina a řekla jsem větu, Bendík dostane prostě český lva, je to jasný. A dostal ho. A teď najednou, prostě tak, jak už jsem se s tebou jako potkala a teď najednou koukám a říkám, to, co tady točil, pan Sedlák se jmenuje. Adam Sedlák se rozhodl, že natočí šestidílnej seriál Addicts. Addicts. A ty jsi tam vlastně dostala roli. Já se chci zeptat, jestli jsi viděla ten Banger ještě předtím, než tě oslovili na to, že tam budeš hrát. Já jsem Banger zaznamenala okamžitě, když dostal Lvi, samozřejmě, ale ten film jsem neviděla, i přesto, že jsem ho chtěla vidět. A když se mi ozvala vlastně castingová režisérka Maja Hamplová s touhle pošetilou nabídkou, tak, nebo jako odvážnou nabídkou, tak vlastně jsem se na ten Banger podívala. No. A pamatuješ si tu emoci, když ti vlastně jako zavolali nebo ti oslovili a řekli, Leni, my bychom tady měli prostě roli,
v tomhle filmu. Co jsi řekla? Já myslím, že tím, že mi zavolala, já už jsem to říkala párkrát, že vlastně ta castingová režisérka Maja Hamplová, já ji znám právě přes Petra Ostrouchova, což je hudebník, producent, vydavatel, produkoval mi poslední album Řeka spolu s Aitkidem. A je to velmi chytrý pán a seznámil mě s Majou Hamplovou a já vím, že to je velice talentovaná žena, takže vlastně, když mi zavolala ona, tak jsem si říkala, že možná asi ví, co dělá, že jsem měla jakoby důvěru a je pravda, že po tom období covidu, kdy se hodně to hudební prostředí dost změnilo a nějaký určitý jistoty, na který člověk byl třeba koncertní a tak dále mnoho, vlastně už nejsou a člověk musí vlastně hledat jiné možnosti, jak vlastně přežít v hudebním prostředí i mimo něj. Tak to člověka nutí jako vycházet z komfortní zóny a najednou jsou věci, na které by se ani neměla prostor, ani by ti nenapadlo přemýšlet, jim dát prostor, protože to nemáš zapotřebí a jsi schopen se uživit, máš spoustu jakoby toho, tak ne, tahle myšlenka vlastně dostala prostor a Maja byla velmi přesvědčivá. Říkala, že vlastně půl roku hledají nějakou hodnou jakoby, bytost, která by zahrala doktorku Jensenovou a že to prostě musím být já, tak mě ukecala na kamerovky. Tak jsem si řekla, že tam půjdu, že tak v nejhorším pohořím. No počkejte, viděli jste to někdo tady, kdo tady sedí, ten seriál? Nikdo. Mm-hmm. Tak je jako skvělej. Je to krátký, jo. Každý díl má tak 30 minut, jo, 35. A je to trošku jako jízda, no, není to no úplně pro... Je to samozřejmě drogová tematika a zavádí to vlastně fokus na to, jak v dnešní době vnímají jako kdyby lidi, nebo mladí lidi drogy. A Lenka tam hraje... Hraju profesorku adiktologie, doktorku Jensenovou. jak moc musela hrát? Já mám pocit, že moc nehraju. Že právě. Ne, vlastně. Já neumím hrát. Takže myslím si, že asi potřebovali takovouhle trošku lehce vyšnutou bytost, která úplně asi jako... já nevím. Nemusela jsem moc hrát, ale jako byly samozřejmě... musela jsem se na to připravovat, protože jsem poměrně dost tydlivý člověk a nemám úplně moc jakoby výrazný sebevědomí a musela jsem vlastně dostala jsem možnost si ty vlastně ty dialogy vyzkoušet před natáčením prostě i s dvěma herečkama a s Majou Hamplovou a oni mě vlastně pomohli, připravili mě na to, co mě čeká na place, jak se třeba nějak pohybovat nebo jak pracovat, to mi přišlo vlastně nejtěžší nějakým způsobem. Něco, jedna část jakoby říkat nějaké repliky, ale nějak se pohybovat nebo vypadat nějak přirozeně, tak to mi přišlo asi úplně jakoby pohybovat se po prostoru, to mi přišlo jakoby nejsložitější. A tak. Byla to fajn zkušenost. Jsem za to ráda. Jako herečka se ze mě asi nestane. Je to ale... skvělá zkušenost dle mýho. Já jsem si to fakt užívala moc. A byla to moc hezká role. Měla jsi někdy ale v průběhu toho natáčení pocit, že tak to jsem se tady úplně upsala jako ďáblu, jako jo, to prostě konec. Někdy si říkala, je to těžký, je to hodně těžký a protože na mě působíš jako introvert, jako člověk, který je prostě zemitej a herci jsme přece trošku takový jako crazy, jo, no. Trošku jiný, no, je to jinde hozený, jo. A teď tam mezi ty herce vpluje vlastně, ona tam opravdu Lenka dle mýho jako moc nehraje, jo. Prostě ona tam fakt takhle mluví, tak jak mluví, jo. A teď tam jsou všechny ty roztříštěný herecký bytosti, prostě, který tam jdou z nějakou energii. Ještě jsou tam šílený, nebo nádherný herecký výstupy, které jsou skvělý. Jako neskutečný. Úžasný, ne? Takže to muselo být asi, nevím, nebo se ptám, jestli to někdy nebylo prostě jako... Mně to naopak, vlastně já jako mý studenti, těch pět hlavních rolí byli vlastně mý studenti a to je vlastně mladá generace herecká, současná, což jsou jakoby v uvozovkách vlastně budoucí hvězdy a tahle generace je prostě úžasná a
To jsou prostě mladí chytrý lidi, kteří nemají nějaký předsudky, jsou talentovaní, umějí předvíst svůj um, jsou přesně jakoby já jsem generace vlastně jejich rodičů dneska už, takže pro mě to bylo hrozně osvěžující a hrozně podporující s nima ten čas trávit. A no. A inspirující. Hmm. Jo, jo. A myslím si, že třeba i Luciana, která vlastně, Tomášková, která hraje mojí dceru, tak jsem k ní získala, že byla hrozně pro mě důležitou průvodkyní v tom procesu a že fakt tam jako vznikl nějaký vztah mezi náma, který jako tam někdy jakoby nějaká neviditelná nit ke mně furt jakoby, jo, myslím si, že nám to sedlo, že nás dali hrozně, že nás dali skvěle dohromady. Takže no. Vlastně průvodci i průvod, tam hodně se opakuje se slovo dodávali, průvodci. Jako cítila jsem se s nima bezpečně a mohla jsem s nima konzultovat nějaké svoje nejistoty nebo i nechat si poradit. A Luciana mi měla vždycky hezky nahrát. Všichni byli skvělí, fakt. Já, tak to mě zajímalo, tady to mě to oslovilo, prostě líbilo se mi to, je to pro mě dobrá věc a myslím si, že to může hodně lidem i starším lidem dneska přiblížit ten svět trošku jako zase těch mladých lidí, kteří hledají ty zkratky. Snad najdete porozumění pro to trošku. No, to porozumění. Já tam mám otázku, která je úplně odlišná. Vlastně já hodně už dlouhý roky pracuji jako kdyby s chlapama, mám kolem sebe velké množství mužů. Ty vlastně, mně to přišlo, že hodně velkou část svého života strávila jako v mužským jako kdyby kolektivu, že se tam asi moc žen extrémně netočilo. Já nedávno jsem říkala, že mám pocit, že když ta žena je sama v tom mužském kolektivu, že ty chlapi mají pocit, že už ta žena má koule. Měla jsi... No, v podstatě trošku. Ne, to je postižení jako vážení. Když žena dělá s chlapama, tak je to jako nějaký druh postižení. Cítila jsi to někdy, že jdeš jako někdy do té mužské energie a že to je fakt jako, že ti... Nechybíli ti někdy ženský prostě. Hele, já mám kolem sebe i hodně kolegyní, nebo hodně ráda pracuju s hudebnicemi a jedno z mých nejzásadnějších hudebních vztahů, kdy vznikly zásadní hudební věci, což je třeba v roce 2009 vyšlo album Eternal Seekers, který jsem vlastně vzniklo společně právě s kolegyní Beatkou Hlavenkou, což je skladatelka, virtuózní pianistka, zpěvačka, dneska sama vydává desky i jako zpěvačka, je to i hudební producentka a s tou Beatkou vlastně jsme spolu spolupracovali asi od roku 2005, kdy asi 4 roky zhruba se mnou figurovala jakoby můj sideman v kapele, že mě doprovázela. A pak vlastně jsme spolu začali i tvořit, udělali jsme spolu projekt právě Eternal Seekers, což byl takový crossover mezi jazzem a klasikou a minimalismem. Tenhle projekt jsme vytvořili ještě společně s úžasným kvartetem Clarinet Factory, kteří hrajou vlastně klarinety a mají takový svůj hodně specifický jazyk, vlastně nějakou současnou hudbu minimalistickou. A je to takový hodně hravý a vlastně tyhle ty 3 hudební světy jsme spojili právě do tohohle projektu. A pak Beata Hlavenková vlastně se podílela na mých dalších solových desce. Baromantika ještě společně s jejím manželem Patrikem Karpeckým a s producentem William Berešem vznikl krásný album v roce 2011 Baromantika. Pak se z toho stala kapela, ještě jsme vydali album V hodině smrti, což je moje další solový album 2014. A pak jsme se vlastně s Beátkou společně rozešli. A vlastně to byl jeden z nejsilnějších obohacujících jako hudebních vztahů, který jsem v životě. Protože jsme byli i blízký přítelkyně a každá jsme pocházeli úplně z jiného světa. Já jsem vlastně přicházela z mainstreamový v té době, kdy jsme spolu začali spolupracovat. Začala mě Sidemanku, to jsem vydala album 2015, které dostalo 2005, které dostalo 2 anděly. Já jsem to album natočila vlastně v Americe. A hledala jsem muzikanty, kteří mají trošku skills blízký právě těm americkým muzikantům. A Beata vlastně byla z těch lidí, takže
teď jsem se zase ztratila. To ne, neztratila se, já jsem se ptala, moje otázka byla, jestli vlastně nemáš, jo. Jestli jsi měla kolem sebe, měla kolem sebe hodně mužů a, jest, a ty jsi mě to odpověděla, a. že vlastně do životě ti vstoupila tady tahle žena, která ano. s tebou šla životem a vlastně jo. není to tak mužský. No, mužka. Myslím si, že ženský mě být jako... Jasně. Hodně jsem se od ní naučila a myslím si, že ženský umí být jako vlastně docela i tvrdý, ale mě hrozně baví vlastně to mužský, ženský přemýšlení v hudbě. Je tam, nebo práce se moc, je tam jakoby ještě nějaká trošku jiná esence. Tak to je... To, ale umějí být jako ženy, umějí být vlastně i svým způsobem tvrdý. Tvrdší někdy než takový královny vlastně. Ty tady zmiňuješ ty CDčka, já tam na to mám otázku. Říkala, že seš... Dává vám to trošku smysl, já moc jako neumím... No dává. Trošku, seš... Mě, dokud to dává smysl mně, tak je to v pořádku. Až, takže mě to dává velký smysl. Ty jsi říkala, že seš kritická, že tam je to sebevědomí a tam mám hned otázku. Sebekritická. Sebekritická. Jaký pocity pracuješ se na tom CDčku, jo? Na té desce? Nemám ráda CDčko. Na té desce. Album nějak. Na tom albumu. A teď to má vyjít. A jaký je ten pocit den před tím, než to jako vlastně fakt vypluje mezi ty lidi? Jako je tam víc sebekritiky, než... Tak ta sebekritika probíhá celý ten proces, jo. Ale když už jako něco začnu dělat, tak mám proto nějaký jakoby zapálený vnitřní oheň. A je to takový jako takový zvláštní dlouhodobý stav. Děje se tam taky samozřejmě hromada propadů věcí, kde se některý občas ty věci nejdou, nebo se zadrcneš na nějakých textech, nebo, ale vlastně jak člověk ciziluje to dílo a vlastně znáš každou tu notu a pronikáš do toho hloubš a chceš řešit každý detail a vlastně v tu chvíli, kdy máš jako dokončit ten master, což je taková ta konečná fáze, to už máš mít jako vyeditovaný, smíchaný, už je to naspívaný a furt bys to jako by míchala, furt bys řešila nějaký detaily a furt to jako zlepšovala, tak musíš potom jako by vlastně ten proces v jednu chvíli zastavit a teď to jde do toho jako masteru, tam taky probíhá nějaký jako by proces, jak to zlepšovat, ale pak už to vlastně nějak jako musíš pustit, no a tak to je jak s dítětem, Leni. Víš co, čím jsem starší a pouštím ty díla do světa, tak jsem s nima už jakoby v souznění a vím, jakoby, co dělám a co tam chci říct. Že samozřejmě má člověk strach, jestli někde nepřekročí, někde něco no. nepřestřelí, ale většinou, jako třeba když vezmu si dílo Řeka, rok 2020, vydané album, tak to je tak jako osobní v něčem spověď, že... nebo nějaký osobní regresní nějaký průzkum a nějakých obrazů, který jsem se snažila dát do té hudby a že vlastně jsem se tak trošku neohlížela, co si o tom kdo bude myslet. Spíš až ke konci, protože jsou tam hodně dlouhý stopáže a hodně jsme se tam v tom konci s producentem Petrem Ostrouchovem trošku konfrontovali s tím, že ty skladby vznikly z nějaký mý solový performance, která nebyla dělaná vloženě na písňový koncerty, ale spíš jakoby pro nějaký site-specific koncerty audiovizuální. Takže to mělo hodně dlouhý stopáže. My jsme to tak jakoby nahráli a já jsem měla tendenci ty věci jako zkracovat. A on nechtěl. Že jsem naopak začala být já, ten srabák trošku. A Petr tu vizi jako hlídal až do konce a říkal... Ani vteřinu z toho, jako z tohle, z toho. Všeho ne, něco se mi podařilo zkrátit, ale u některých věcí jako nekompromisně, jako pro, je to, to bylo, jo, je, ten proces tvůrčí je skvělý a já jsem hrozně ráda, že jako můžu dělat se skvělejma lidma, vždycky se mi podaří najít, nebo ke mně přijdou lidi, přijdou. S kterým mám nějakých obdobích tvořím a je to vždycky pro mě obrovský přínos a bez těch lidí vlastně... by to nefungovalo. No hlavně by nevzniklo tolik krásných věcí, abych to sama nikdy nedokázala. Je to jako obrovský dobrodružství, já jsem jako vděčná za to, že vlastně můžeš. To můžu dělat a že občas se mi podaří stáhnout jakoby ty lidi přesvědčit, aby se mnou těch věcí šly a dali do toho ty svoje vlastnosti a a pomohli mi jakoby nějakou vizi třeba dotáhnout do konce. Ty tady jsi říkala teď, že vlastně to je jako vlastně, že to
To je jak, a mně to přijde, že každý to, ta deska nebo to album trošku bych přirovnal jako k dítěti, jako jo, že to vlastně to potom přijde nějaký jako to část, to musíš jako kdyby pustit vlastně potom a už si nechat to dítě jít svou vlastní cestou. Jo. Máš syna, je mu 10 let nebo kolik? Bude mu 10 let. Bude mu 10. Edward? Edward, ano. Pamatuješ si ten okamžik jako toho příchodu toho syna, jak se jako jak to změnilo jako osobu, jako když se stala vlastně Lenka tou matkou, jestli se, samozřejmě každou ženu to změní, ale každou ženu to mění v jiných jako ještě zákoutích a niancích jako úplně jinak. V čem zásadně jako to změnilo tebe, jako příchod té bytosti? Tak mě fascinovalo vůbec celý, fascinuje mě jakoby příroda, vesmír, jak je to jako zařízený, jak vlastně ten proces vůbec toho těhotenství dokáže tě jako postupně tak jako měnit až k tomu porodu. Od nějakých jako uvědomil si, že jsem během už jenom toho těhotenství, který jsem měla jakoby v podstatě vlastně krásný a mohla jsem, měla jsem ho jakoby zdravý, takže jsem mohla vlastně být aktivní muzikant až v podstatě skoro do nějakého 8. měsíce. Jo. Tak 7,5, že jsem poslední koncert hrála asi 7,5 měsíce. A, ale že i ten proces vnitřní, i ta představa jakoby toho porodu, toho strachu nebo vůbec bylo skvělý procházet, mít jakoby porodní asistentku vedle ještě doktorů. Ano, ale ano. Ale vlastně ten proces od toho, kdy vlastně máte nějaký představy a svoje plány a pak najednou zjistíte, že ty věci se nedají úplně naplánovat a úplně jako vám takhle začnou praskat ty dogmata a vy najednou vlastně jak to říct, by to neznělo blbě. Vlastně i z ní člověka dokáže ta příroda prostě jakoby měnit vnitřně. A i ten vnitřní vztah jakoby s tím dítětem, něco tam funguje silně. A vlastně myslím si, že po tom přirozeném porodu jsem si konečně sebe začala vážit jako ženy, že jsem se jakoby našla jako ženu. Dodalo mi to jakoby obrovský sebevědomí a začala jsem mít ráda svoje tělo a jakoby tu sílu a myslím si, že to byl pro mě obrovský zlomový moment, který mi dodal obrovskou sílu a myslím si, že se ve mně jako, že i potom vlastně jsem začala být jakoby hudebně hodně aktivní, že jsem třeba od nějakého druhého měsíce už začala hrát a zařídila jsem si to tak, aby syn mohl být jakoby se mnou, byl zdravý a tak. A že i ten proces té matky ve spojení s tou hudbou, že to jakoby šlo a měla jsem jako obrovskou sílu a jako já to dneška jako obdivuju. Já jsem vlastně synka porodila v té době v polovičním procesu, kdy jsme natáčeli album V hodině smrti právě s Baromantikou. Takže já jsem ho porodila vlastně v půli toho procesu a pak jsme ještě dotáčeli album, vydali jsme album. A pamatuju si, že jsem zpívala vlastně některé písničky s tím velkým břichem ve studiu. Jo, já to mám hrozně ráda, na to vzpomínám. No. Mě to zajímalo, jak jsou tam jako vlastně, jaká je tam ta vzpomínka, jaká je tam emoce. Jde tam už se mnou vlastně v tom. Je mu 10. Co? Bude mu 10. Bude mu 10. Když na něho koukáš, co si řekneš? Ježíš, tak tohle, v tomhle jsem já. Teď je to, ano, myslím si, že mateřství je jako, nebo rodičovství pro mě je jako další jedna z velkých jako výzev a procesů, kdy člověk jako se fakt jako, když člověk jakoby řeší svoje problémy a vůbec nějaký svůj vývoj, proces sám za sebe, tak je to vlastně v tomhle je to ještě jako vyšší level, protože
máte zodpovědnost ještě za to dítě. A přijde mi, že jak to dítě prochází různými obdobími, tak vás to vlastně vrací zpátky. I přesto, že znáte ty obrazy z dětství, máte pocit, že to máte zpracovaný, různě nějaké jako věci, zátěže nebo i hezké věci a tak. A všechny ty historky, nebo co si člověk jako pamatuje, nějaké příběhy, zkušenosti. Ale vlastně to dítě vás v určitých těch fázích toho vývoje vrací zpátky a vy ty věci jako byste museli znovu otevírat. A někdy je to jakoby náročný, ne? Prostě setkávání se sám se sebou a vlastně je to hodně velká práce. Teď to pro mě je taky znovu aktuální zas, novej jako nějaká fáze, kdy člověk vlastně se vám otevírá zas dětství nějaké jako věci a vy musíte jako pracovat na tom, abyste ten příběh oddělil od toho jeho příběhu a tak dále. Nechci se to úplně rozvíjet, ale je to jako jedna z nejzodpovědnějších rolí v životě. Největší role tvoje. No, no. A má talent, jakože slyší hudbu, je... Určitě. Je na, já jsem úplně jestli hluchá, se tomu bude takže... věnovat, to nevím. Já budu samozřejmě ráda, ale budu ráda, když se bude věnovat něčemu, co bude smysluplný a bude ho to hlavně bavit. No, to je jasný. Nejtěžší je život, nebo to škoda, když lidi dělají, co je nebaví. No. Kdybys měla... Ty jsi prošla hodně kapelama, to jsme už zmiňovali. Která z těch seskupení v tobě nechala zásadní otisk? Každý setkání, každý jakoby uskupení, prostředí, komunita ti přináší nějaké zkušenosti. Ať už jako, že se učíš vztahy, anebo se učíš nějaký jejich skills, nějaký jako jejich nebo nějakou zručnost, nebo nějaký okoukáváš věci, jak pracují, jak přemýšlí, jak tvoří, tak to je hrozně obohacující. A ještě větší síla je vlastně, já od teď zhruba 20 let jsem jakoby víc, jakoby, že si jedu jakoby solovou kariéru, tak za tu dobu jsem fakt potkala jako spoustu silných lidí. Ale vlastně i předtím, že jo, David Koller, předtím Sluníčko, všechno. Prostě každý to hudební prostředí je obohacující. Prošla jsem, možná je na tom zajímavý to, že to není jenom třeba i o lidech, ale i o těch hudebních prostředí, kdy se objevujete víc jakoby v mainstreamu, pak se objevíte třeba i v nějaký jako alternativnějším prostředí, minoritnějším prostředí, nebo pracujete s tanečníkama, nebo děláte s lidma, který jsou z jazzové scény, z vážní hudby a tak. Tak každý to prostředí je prostě něčím. Je zajímavý. No. A co se týče té solové kariéry, tak vlastně to směřování od toho mainstreamu až jakoby teď po nějakou alternativu a teď se zase jakoby spíš jakoby otevírám tomu písničkovějšímu světu, srozumitelnějšímu, kde člověk jako nemusí řešit úplně ty existenciální ponory, které mě jako bavily, tak jsou... teď nevím, co jsem chtěla říct. Utekla jsem. Nevadí. Neumím tečku. Rozplynula jsem se. My jsme se bavili o těch otiskách, těch kapel a že vlastně každá ta esence té kapely a to prostředí kolem má prostě nějaký vliv na tvou osobnost. Nestratila jsem se, ano, přátelé. Na osobnost spíš asi na to, jak můžu pracovat v hudbě a získávám ty nástroje vlastně skrze to, abych byla schopná vyartikulovat svoje témata, o kterých vlastně chci zpívat. Nebo... Ono, my jsme se potkali, já nevím, to je v listopadu, jsme se asi spolu potkali. V listopadu, no. No, na turné Černý kočky, mokrý žáby, kdy to bylo k 40 letům. 30. Počkej, já jsem... ještě. Ježiš, tak jsem přidala klukům. No, tak dobrý. Nejen klukům. No, i mě, ale... No. Tak sorry. A teď jako tam člověk, samozřejmě to publikum, nehraješ ve velkých sportovních halách jako Lenka Dusilová. A
když byla s hostem vlastně při tomhle turné, který asi evidentně bylo poslední a je to pro mě velká nostalgie, tak jaký to je vylézt před tu masu lidí? Skvělý. No skvělý, ne? Jo. Jaká je tam ta energie, ta masa lidí, co tam se děje, když to člověk vidí jako z vrchu a teď vidí ten rozdíl toho počtu? Tak no, nějak tě to jako nadopuje hrozně, to je jasný, ale já si u takovýhle situací užívám spíš takový to privilegium tam být vlastně jenom ta ozdoba, ten pomocníček, že nemám na sobě celou tu tíhu, která celý dokupy, mít za to zodpovědnost, prostě aby se nic jako nepostralo, a protože to je jako velký soukolí, stojí zatím hodně lidí, je zatím hodně techniky, hodně přípravy, takže tohle to níst na svých, jako mít tohle břemeno je jako fakt náročný. Takže to je pro mě jenom taková jako odměna vždycky, jako si třeba proto takhle jsem vděčná za to, že si tohle občas můžu jako s někým užít, když se mě takhle přizve. No. Já si nesu to břemeno v té svojí malé bublince, mě to takhle jako Tak hezky, no. Jsme to tady zmínili, víme, Lucie to ohlásila, prostě kluci si budou dělat svoje projekty. Mm-hmm. Mrzelo tě to? To je... Jakože vzpomněla jsi jako takový, jakože spíš takový ten flashback. Jo, tak to bylo, dali jsme ty černý kočky, bylo to hezký, dali jsme tam tu tečku, jsem u toho. Já si myslím, že to je skvělý, že jsme tohle mohli zažít. Vlastně no. Se do toho vrátit, to je... Mm-hmm. To je vlastně perfektní, no. Ale já to vlastně docela chápu, že jako, to pro některý lidi může být už jakoby odžitý. Já se k tomu hrozně ráda vracím, nebo je to pro mě fajn se takhle jednou za pár let vrátit do takového projektu, nebo takhle se vrátit v čase, ale na druhou stranu pro mě jakoby poměrně není mi úplně moc příjemný jako pro performera, kdybych musela hrát třeba jako furt stejný písničky celý, že jako moc ten jukeboxový nejsem úplně takováhle jako povaha, ale má to nějakou jakoby určitě v mém repertoáru nějaký místo písničky, který já ráda hraju a jsou v mém repertoáru stálý, ale mám ráda, když se děje jakoby v té hudbě dobrodružství a furt se děje jako něco trošku novýho a překvapivýho, no. Říkáš... Co to zase vrátila k sobě? Ne, jsem tam pořád. Říkáš, že jsi člověk, který se tak jako rozletí třeba na různých stran, myšlenkově, pochodově. Je nějaký den ve tvý minulosti, který bys, kdybych ti řekla, tak teď se tam můžeš vrátit, Lenko. Pojďme do toho. Je nějaký ten den nebo nějaký... Určitě jo. Akorát teď fakt nevím. Teď ale určitě, tak občas se vracím do nějakých dnů, že jo. To nemusí být jenom v hudbě. Teď jsem se zrovna objevila na pláži někde na Costa Rice. Jseš tam. No. Strašně si tam odpočívám a jsem líná, je mi dobře, je tam teplo. Perfektní. Takže se dokážeš prostě teleportovat svoji mysli. Tak asi se všichni umíme. Jo, umím. Umím se jako přenést. Na čím v minulosti třeba lpěla? Jakože A teď to má... Teď se tomu třeba směješ. Úplně si říkáš, ty vole, tak to ne. To jsem prostě... Já mám pocit, že se na tom ulpívání občas zaseknu. Zase mě nenapadá úplně konkrétní situace, ale... Asi je pro mě, jo, teď jsme řešili zrovna na terapii, to jenom vytrhnu z kontextu, že v nějakých věcech jsem trošku rigidní asi. Jo, ale je, tak i když to nevadí. Se to nezdá. Je tam ještě dítě někde kousek? Pořád okola. Jo, v těch situacích, kdy se cítím slabá nebo ohrožená, nebo nevím. To jsou ty téma na ty terapie, že jo? Že vlastně vždycky ty problémy, které člověk jako často má, tě stejně vracejí do dětství, kde se musíš vrátit do nějakého momentu,
a najít tam tu malou holku, kterou potřebuješ opečovat a integrovat a vzít jí tam jako a říct jí, že se o ní jako postaráš. No. Takže ta tam furt jako, myslím si, že tam ty lenky furt jsou, ty se tam jako z toho otevírá v různých situacích. Přichází to, vrací se to. Mm-hmm. A... Ale je dobrý o tom vědět. Jako, že to tam je. Tak, no, že, jako, že už vlastně ty nepohodlný stavy, úzkosti, pocity nějaký takový, že jo, kdy se člověk necítí v nějakých situacích, konfrontacích nebo někde, že jo, tak už člověk jako by ví, že po čem třeba má jít, nebo co má řešit, nebo o čem je potřeba mluvit a na co se podívat a tak. No. No. My je všeobecný zámí, že máš anděle. Dostala jsi několik andělů, jo, ceny anděl. Teď se budou předávat, že? Mně se zdá zítra? Zítra. Mm. Věříš na anděly? Věříš, že máš nějakého, že něco chrání? Nevím, konkrétně na anděly ne, ale jako trošičku si to občas tak jako jenom představuju. Ale asi zase až tak, jako, že by opravdu existovaly, to asi jako nejsem asi úplně takto věřící. Ale a v co věříš? Věřím nějakou jako energii, nějakou jako synergii vesmírnou, něco. I ta práce s tou myslí a to, co tam člověk jako posílá, třeba u té hudby si to od určitý doby uvědomuji, že hudba má jako obrovskou moc jako, a že není dobrý úplně si zahrávat. To neznamená, že nemůže mít, že nemůžete používat v té škále hudby nějakou negativní energii, smutnou nebo nějakou nostalgii, melancholii, něco, co člověk jako zneklidňuje nebo posluchače, to tam všechno jakoby patří. Ale jako vyloženě pracovat se zlou energií a působit na lidi, to je třeba pro mě jako trošku práce s černou magií, něčem, ano, v uvozovkách. Ne, a, takže jakoby věřím v nějakou jako energii, která vesmír to není jako nějaký, prostě si myslím, že prostě nějaký energie fungujou, které tady fungujou v přírodě, které se opakujou a tak dále, takže v tohle to jakoby věřím. No. A věřím i v nějakou sílu léčivou a že vlastně tím, že sám se sebou pracovat právě, že jsou to ty věci, které člověk jako můžou pomáhat i ostatním a tak, že prostě existuje nějaký energie. Prostě, nevím, já na to věřím. Teď se to zamotalo. Ne, vlastně, vůbec, tak teď mluvíš mým jazykem, tak vůbec nic nezamotalo. Tomu právě úplně rozumím. A kdyby tomu někdo nerozuměl, potom tam dáme titulky do podcastu, jako já vám to tam všem přeložím. Takže. Blížíme se úplně ke konci, Leničko, to uteklo, že? Ty, my jsme si nic neřekli. Já jsem, no. Pardon. Co? Já, jo, ty teďka jedeš turné, viděla jsem, že máš koncerty, ale já tam nevidím nikde Jižní Moravu. No já nejedu turné, já vždycky teď nejedu úplně konkrétní turné, ale vždycky tak jako každý čtvrt rok uděláme takovou plachtu, kde je seznam těch koncertů, aby se lidi mohli naplánovat a přijet, udělat představu. Hele, asi není, viď? Není. Fakt. Já se na to koukám a říkám, tyjo, to je divný, ne? Já říkám, já to... Přijedem na podzim určitě. Něco... Ale... Ne, ne, určitě ne. Já myslím, že jsme byli... Byli jste v Mahence někdy? Byli jsme, já myslím, že v Brně jsem, ano. Před půl rokem určitě jako minimálně jednou dvakrát byla. Minimálně s Lucí. A vím, že Brno bude určitě na podzim. Že se tam chystám. Takže jo, já vždycky jako jednou za rok tak nějak zhruba celou tu republiku objedu, no. Tak na podzim. To jako, no, aspoň půlku. A no. Co chystá Lenka Dusilová jako máma? Mm-hmm. Co chystá Lenka Dusilová jako máma? Zítra pojedeme s Edou za kamarádkou, nebo za rodinou mý kamarádky někam do Podještědí. A budeme tam u nich doma v krásném malém domě se s její čtyřma dětma. A budeme hlavně hodně venku, protože to v přírodě. Tak na to se těším a vlastně si uvědomuji, že ten život s těma dětma jako v Praze je
že se hrozně těším, že synek jako může vyběhnout svobodně ven, že je to fakt jako vlastně to těm dětem v dnešní době úplně moc nezávidím, že vlastně to není úplně jednoduchý se pohybovat ještě v nějakém věku vlastně svobodně po ulicích a tak, jako já, co jsem zažila, že jsme prostě lítali, když jsem žila ve městě, tak jsem byla furt venku a teď je to takový jakoby náročnější, tak se těším, že vypadám do přírody, to je teď jakoby nejbližší plán, no. Pak se plánují nějaký prázdniny, ale musí se to jakoby spojit, že jo, s prací, tak zrovna teď jako vymýšlím, jak to udělat, protože vím, že budu muset tady třeba vzít nějaký workshopy a tak, a jestli to jako dá nebo ne. A Ježiš, tak jsou to furt jako nový situace. To jsi mě připomněla, to ještě nekončí ten rozhovor, vůbec. Já mám 3 otázky ještě, takže workshopy. Já jsem viděla, že vlastně ty děláš workshopy a teď bych mě zajímalo to, Leničko, jestli to vzniklo nějak spojení jako kdyby před covidem, po covidu, jak to vzniklo vlastně, protože to je jako, já jsem se na to dívala, je to skvělý. Jako jít na, já jsem teda hluchá úplně jako hudebně, takže já bych tam mohla tak roznášet vodu, ale jít na workshop tvůj, tak jak to vznikl ten nápad? Vzniklo to tak, já myslím, že to bylo ještě před covidem. A myslím si, že teď budu učit, já teda učím tak jako, to jsou, vzniklo, dobře, vzniklo, oslovil mě asi před 6 lety Martin Dvořák, který vede Pro Art Company, což je taneční company, ale dělají i různý kulturní akce a jejich highlight je Pro Art Festival, který se odehrává nejen v létě v 5 městech v Čechách a na Moravě. A je to vždycky jako asi zhruba 5-6 dnů tenhle festival a odehrávají se na něm workshopy hudební, divadelní, spisovatelský, yoga, já nevím ještě co, když si to najdete. A je to prostě otevřený pro lidi a může se tam vlastně přihlásit každý a oni oslovují vlastně zajímavý lidi, který, a i lidi, kteří dřív neučili, aby můžete strávit třeba kurz hraní třeba s Vicou Kerekes 2 dny nebo s Veronikou Žulkovou a oslovil mě vlastně tenhle ten Martin Dvořák, jestli bych nechtěla vést 2-denní workshop a já jsem říkala, že vzhledem tomu, že mám základní vzdělání, v podstatě neumím noty, ale jako mám nějaké jako svoje, tak že si myslím, že nevím, co bych mohla jako by těm lidem předávat. Říkal, ne, já si myslím, že máš právě že hodně o čem, že by to bylo fakt zajímavý. Já už jsem přesvědčil pár zajímavých umělců, který to, se k tomu vracejí a každý rok vlastně chodí učit. A tenkrát jsem si nebyla úplně jako by sebejistá, tak jsem zavolala opět Beatce Hlavenkové, která krom toho, že je jako by velice nadaná, talentovaná hudebnice, tak je i jako pedagožka. A ona říkala naopak, do toho jdu, že můžu lidem vlastně nasdílet svoje zkušenosti, že jsem prošla mnoha hudebními prostředími a mám i svůj nějaký hudební jazyk, mám nějaký jakoby svůj technický setup, že vlastně toho je hodně o čem. Tak jsem to zkusila a vlastně mi to baví a teď každý rok vlastně jednou, dvakrát do roka vedu prostě 2-denní workshopy a moc mě to baví. A probíhá to, ve Verichově Vile jsem viděla nějaký workshopy. To no, já jsem učila vlastně už v těch pod Pro Artem jsem učila už asi ve 4 městech. V Brně, v Plzni, ve Slavonicích a v Praze. Teď letos povedu workshop. Teď se zrovna domlouváme, že se vrátím do Brna a povedu tam 2-denní workshopy za sebou v půlci července. A třeba ta Verichovka je hezký místo, krásný. Jmenuju Verichovku, jsme tam hráli divadlo. Oni vždycky, oni vždycky vlastně dávají ty workshopy do zajímavých prostor. Takže to jsem se chtěla zeptat. Jestli je to i v ostatních městech takovým nějakým hezkým prostoru. Jako jo? Stojí to třeba zajímavě třeba v Jičíně. Tam je to v ten Nový Jičín? Ne, Jičín. Tam je ta Valčtinská loďie, tak tam se to vlastně v tom prostoru odehrává. To je fakt krásný, já třeba vím, že učila Iva Bytová, nebo taky učí Iva Bytová, vede workshopy. Fakt stojí za to, kdo je zvědavej a nemusíte být žádný, můžete být úplní amatéři nebo jenom jakoby lidi, kteří se zajímají o umění, chtějí si něco vyzkoušet, tak si fakt najdete, protože tam najdete třeba pro sebe nějaký prostor a můžete zažít něco zajímavého s lidma, dozvědět se od nich, jak tvoří, nebo vůbec je to zajímavý sdílení. Jo, já sama bych šla i na nějaký jiný workshopy. A nemusíte být muzikant, můžete prostě jenom
tam jít a vyzkoušet si něco, co jste nikdy nedělali. Můžete tam prostě jenom jít. No. No já jsem to malém ukončila a teď já jsem si vzpomněla na důležitou otázku, kterou jsem zařadila, a protože si to nečtu, nabíhá mě to tam. A byla to taková zkušenost, která je vlastně jako kdyby stará dva dny. Já jsem mluvila s mojí známou a teď říkám, musím domů. Oslovila mě moje kamarádka, že bych chtěla, abych jí napsala texty na CDčko, takže se potřebuji, a říkám té známém, potřebuji se nacítit a tak, a nějak se do toho vplout. A ona mi na to říká, a co se jako budeš nacítovat, tak snad je teďka ta... Jo, pardon. Že co? Že snad je ta umělá inteligence, ne? Tak to tam... A teď jako to je moje otázka. My jsme se tady o tom bavili, protože Lenka přišla a já první na to jsem se jí ptala, že jsem vlastně celý život skládala básničky a že potřebuji vědět, jako, jak to pojmout, jaký je v tom rozdíl, když mám takovýhle, jako kdyby... Ne výzvu, úkol, ale takovou na výzvu. Ano, je to výzva. A teď jsme se na tom začali bavit, o tom, co si o tom myslíš, jakože myslíš, že to začne, protože, pane bože, tak umění texty, to jsou naše duševní podpisy, jako myslíš, že to někdo bude... A nebo bude... to může být jenom řemeslo taky. Nebo? Jako, jaký je tvůj názor tady na tohle? Myslíš si, že k tomu se budou uchylovat jako umělci? Jsem se zrovna předevčírem bavila s tím, s Petrem Vachlerem, s kterým jsme se potkali na Vinohrady. Tak jako ten mi říkal, že jsme všichni vlastně v podstatě skončili, že to je jakoby neodkladné, ale já fakt jako věřím, že já nevím, co si o to mám myslet, jako je to strašně rychlý, jak se to děje, ale já to sama jako trošku zkoumám, mě to zajímá, že jo, jako generace Z a vůbec jako vlastně ta mladší generace vyrůstá s technologiemi víc než my a něčem i ty mladší... Vlastně jsem to řešila poslední dva dny zrovna. To je hustý. Teď jsem se bavila zrovna s tvůrkyní, která dělala vizualizér na moji poslední písničku Maria. Krásná. Dala jsem na podzim písničku Maria, poslechněte si. A na YouTube najdete k tomu jakoby vizualizér, je takový jakoby krátký klip. A ona ten klip vlastně vytvářela ve spojení s, vlastně s... S umělou inteligencí. S umělou inteligencí. A vlastně jsme tam nasypali ty obrazy, které jako tu představu těch písniček, a je to vlastně zajímavý. Ale ten klip je krásný. Ale ona mi právě, my jsme se včera viděli, protože můj kamarád a IT-kid producent slavil včera narozeniny, tak jsme se potkali na tom večírku a ona sama vlastně tvoří v 3D a pracuje s umělou inteligencí a vlastně říkala, že je to vlastně hrozně rychlý, jak se to jakoby vyvíjí, že vlastně ty skills, který si jako učíš prostě léta, že tě pak jako, že to je jako docela hustý. No. Hele, já vím, že to hodně využívají jako lidi a nechávají si tím pomoct. Proč ne? Já nevím, no, já jsem zvědavá. Jestli se v tom nastaví i nějaký pravidla, nebo nevím, jo. Jako teď mi to celý ten prostor digitální je prostě totální džungle a ne... Myslím si, že se teprve ty pravidla tvoří. Já to řeším i jenom, jako teď odbíhám od umělé inteligence, ale že v tom rodičovství teď dílujeme hodně s tím, jako, že děcka jako používají technologie a jak s tím pracovat, jak moc je to nebezpečný. Teď si jako vlastně uvědomuji, že to je úplně, že by měly ty pravidla, že by se ty pravidla měly nastavit stejně jako u drog, alkoholu, u sexu, řízení, že to je prostě prostor, který nějakým způsobem jako ty děcka něco to s tím mozkem prostě dělá a doteďka to je vlastně nehlídaný a nějak žijeme si nějaký jako experiment za přímýho přenosu a koukáme se, co se děje s našima dětma a s náma. Je, že to je jako velký science fiction, co žije mnou. Je, no. No. Proto jsem vděčná za to, co jsem ještě žila. A já furt jako věřím, že vždycky bude nějaká jako alternativa toho lidského elementu, nějaký tý chyby, špíny, něco. Možná se to tam měla inteligence jako naučí, ale furt jako věřím, že stejně lidi budou chtít jako alternativu k tomu vyhledávat jakoby to lidství, to co tam jakoby nějaký ty... Já nevím, no. Prostě nevím. Vlastně v tom vesmíru bude cokoliv možný. To. Vůbec nevíme. Tak to necháme nějak plynout, ale
musíme si dávat bacha. Jo. No, tak to byly otázky, které jsem ještě málem zapomněla a pak by mě hrozně mrzeli, kdybych si je přečetla doma, že jsem je neřekla. Já vždycky, kdybyste měli na Lenku otázky, tady? Jo. Já? No, to je písnička, která mě vtáhla zpátky do hry. Jo. Protože já jsem fakt předtím byla právě jakoby tak trošku jako v období svýho nějakého experimentu a nějaký jako sebedestrukce, kdy jsem se úplně neměla moc ráda a vlastně už jsem ani si nemyslela, že hudbu budu někdy dělat. Prostě jsem byla v takovém sebelítostném sebedestručním období a vlastně tím, že mě oslovil Dan Landa a já jsem nějak jako nějakým způsobem pohovoru s ním, kdy jsem si říkala, vůbec s tímhle člověkem nechci dělat, tak vlastně pohovoru s ním jsem zjistila, že vlastně do toho půjdu a přišel jsem do toho studia a tenkrát se tam zpívala ještě na desku, protože to byla deska Smrti hlav, že jo, tahle ta písnička z alba Smrti hlav, tak jsem tam na té desce zpívala dvě písničky Holka Magor a to první, kterou jsem v tom studiu začala zpívat, která byla pro mě napsaná, byla jakoby písnička Fat, která jakoby v té době docela korespondovala s tím obdobím, tak já jsem, jak jsem dlouho nespívala, byla jsem taková jakoby docela zničená, tak jsem vlastně to vůbec nešlo jako naspívat tu písničku. Já jsem se vůbec mi to jako nešlo a vím, že tam proběhl takový moment v tom studiu, že vlastně si říkali, no to asi jako nemá smysl. Pak jsme nějak přeskočili na tu druhou písničku, jsem začala zpívat tu Holku Magor a najednou tam někde něco v takové té části, která zní trošku jako ukrajinský nějaký jako tak tam někde něco naskočilo a já jsem se najednou našla a najednou se to úplně jako prolomilo a vlastně že to byl v něčem jako zásadní moment, že jsem se jako že jsem se vlastně vrátila do hudby a začala jsem zase zpívat, no. Takže mi tak to je Holka Magor, no. Je to paradoxní, protože do mýho hudebního světa nezapadá. Nikdy neuslyšíte na mých koncertech. Dělám úplně jinou hudbu, úplně mě v hudbě zajímá úplně něco jiného, jiný obsah, ale jako patří do mýho Holka života. No. To mělo, jo. Do mýho příběhu. No. Jo, jo, jo. Tak. Máte ještě někdo nějakou otázku? Protože jestli nemáte, tak já bych dala kvíz. Kvíz a jej. Jsem nečekala, že je máme vždycky na konci. Já jsem ten podcast nikdy evidentně nedokoukala do konce. Ne, počkej, nějaký kvíz, jo. Ne, bude to úplně krátký. Úplně, počkej, kolik je otázek? 4 nebo 5? Budeš jako, kdyby mě pozvali, tak nějakou práci bych potřebovala, to se přiznám. S Čechomorem nespívám, ale je pravda, že jednou za 2, za 3 roky se objeví nějaká poptávka na spojení Lenka Rusová a Čechomor. Teď se potkáme, ale my se máme fakt moc rádi a já mám moc ráda i jako spojení s Martinou Partlovou. Myslím si, že si jako energeticky sedí trošku víc, protože já jsem trošku jakoby jemnější energie a myslím si, že je všechno tak, jak má být. A to neznamená, že se třeba nikdy na pódiu nepotkáme. Takže můžeme ten kvíz? Tak jo, budu ti dávat. Prostě. Leničko, tulipány nebo narcisky? Jseš Lenička. Tak teď tulipány, když beru. Cesta za sněhem nebo za sluncem? No, asi za tím sluncem. Paříž nebo Praha? Praha. Přísloví. Nikdy neříkej nikdy, nebo všechno zlý je k něčemu dobrý. Ne, jo. Dělám uhybný manévry mezi obojím. Ale tak jako občas tak. Občas tak. Amazonka nebo Nil? Kde? Jsi Amazonka.
Tak. Tyjo, ale tyjo, to je tyjo, tam bude tíha, vědi. Máš velkou vizualizaci, když na to přijde, že? Měla jsem pocit, že ji nemám dlouhý léta, ale vlastně mám ji čím dál tím větší. Máš ji obrovskou. To byl kvíz. Leni, jako fakt to, dle mýho, mě to uteklo jako voda. A já vlastně, abych tady fakt řekla, co všechno chci. Jo, tak, my když jsme chystali tady tu návštěvu Leničky, tak já jsem na sítě napsala pozvánku, něco jsem tam prostě skopírovala a úplně jsem to špatně prostě skopírovala a spletla jsem Leničce počet andělů. Není to důležitý, to pozor, není to důležitý, ale bylo to vtipný, protože vlastně každý anděl se počítá. Já, to teda. Vždycky na začátku, na konci dávám dárek. Já vykládám karty, Leni, ale to ty víš. Ty mi vyložíš karty? Vyložím ti. Jak přijdeš příště? Dneska je tady nemám. Počkej, možná jo. Možná mám. Tak si pak rozhodíme něco, jo. Tak já vykládám přijedu, karty. Odjedu úplně zdeptaná určitě. Ale hovno. Já vždycky dávám tomu člověkovi kartu, o které si myslím, že je pro něho určená. Je to karta z mýho balíčku. Já jsem tam dneska vybrala kartu naděje, protože si myslím, že je to tvoje karta. Prostě takhle cítím, abys měla vždycky tu naději. Děkuju. To je pro tebe. A tady jsem tě připravila od toho anděla. Tak tady jsem ti dala anděla. A je tam zezadu napsaný, že to je anděl naděje, ale je to tam tak strašně naškrabaný, že si to prosím tě pamatuji. Tak já ti... Děkuji moc. Já moc děkuji za tvůj čas a za tvou upřímnost. Já bych ještě chtěla poděkovat vlastně dneska vám a sponzorům. Vy jste sponzoři dnešního pořadu, protože jste přišli, dali jste tomu čas a energii. Abych to řekla všechno správně, tak si to přečtu. Samozřejmě Burgers je sponzorem tohoto pořadu, potom ubytování Ice Group, děkujeme moc. Pak je sponzorem pořadu Rozkoš, děkujeme moc, protože Rozkoš dopravila Leničku k nám. Děkujeme. A pak máme dalšího sponzora pořadu a to je Vinné taxi, které dopraví Leničku zase domů. Děkujeme moc, přátelé, já děkuju za vaši pozornost. Chtěla bych vás pozvat na příští neděli, jestli to říkám správně, na 7.4. do Burgeru bude mým hostem Kateřina Janečková, saxofonistka, která tady bude mít i koncert a je to krásná bytost a já se těším, že se tady sejdem. Děkuju moc a tobě, Leničko, ještě jednou velký díky. Vážím děkuju. Toho. Taky. Děkuju moc. Přijďte na koncert někdy. Nebojte se. Jsou dny, kdy neumím žít, nevím, proč jde žena proti mě. Má jeden nos a dvě oči, klade nohu přes nohu. Po chodníku z šedých čtvercových dlaždic, na čtverci stojí muž, jeden nos, dvě oči. Oba v barevných hadřících tají to, co je spojuje, je těsno. Každý v nekonečnu sebe, jak se sem můžou vejít, je těsno. Skleněné desky vzduchu praskají a krev se spustí z vrtu na zem tramvaje. Dají se do pohybu, naučení zachránit život. Skleněné desky vzduchu praskají a krev se spustí na zem tramvaje. Dají se do pohybu, naučení zachránit život. Hadřík se bez tebe čtverec, kruh, kruh, čtverec. Hadřík se bez tebe, hadřík se bez tebe čtverec, kruh, kruh, čtverec. Hadřík se bez tebe, hadřík se bez tebe čtverec, kruh, kruh, čtverec. Hadřík se bez tebe, hadřík se bez tebe čtverec, kruh.
Uprostřed napikané sedí Bůh, tají to, co je svojuje. OK. Vám děkuju. Přijďte na koncert.